Co mám dělat, až budu velká? Jak dlouho budu žít? A jestli dostuduju? Jak budu vypadat, až budu stará? Já nevím, asi na nic. Přátelé, smrtonosná pomoc. Teorie velkýho třesku. Přátelé. Ježiši, rychle a zběsile. Jak jsem poznal vaši matku, otce? Prostě je tady skvělá parta, takže nevím, jestli by to bylo nějaký přátelé, nebo možná jak jsem poznal vaši matku, protože prostě s tou partou podnikáme furt něco. Já si myslím, že pozitivně mě určitě překvapilo to, jak ten kampus tady funguje jako celek. Je to taková rodina de facto tady, no. Dokážeme nějaký negativum? Negativum? Drahý pivo? Pozitivní, že bych nikdy nevěřila, kolik se tady naučím věcí, jak pracovat na poli a že mě to vlastně nakonec bude docela i bavit. Za prvé teda jako ta parta, to bylo super, že jsme si opravdu sedli. Za druhý strašně vstřícný, když jsem potřebovala pomoc s uznáním předmětů a obecně jako s tím různým organizačníma problémama. Tak pozitivně určitě to, že se učitelé fakt snaží, aby jsme ty věci, které se ve škole učíme, mohli využít v praxi, že je to fakt využitelný, že to, co se dozvídáme, dává smysl a můžeme to použít dál. A negativně asi, že některé věci jsou fakt náročné, ale že když člověk se vlastně na jednu stranu kousne, obětuje tomu teda svůj volný čas, tak se to dá. Takže to vlastně ani nebylo negativní, ale sežralo to spoustu času. Ta rozličnost, že jednak se učíme o těch zvířatech, ať už anatomie nebo o chovu, tak o těch lidech a o psychologii a všem možném takovém. Zoologie zatím. Právě to, že všechny věci, které se dozvídám ve škole, můžu pak použít v praxi. Že o tom pak můžu mluvit právě se zootechničkama, můžu se na to ptát a použít to, aplikovat to, takže určitě super za mě. Genetika. Hodně těžký. Tak za mě určitě zoologii, fyziologii a genetiku. Tak rozhodně genetika, anatomie taky nebyla jednoduchá. Genetiku a fyziologii. No, u nás to byla určitě ta výživa. Tam opravdu se vyplatilo chodit jak na přednášky, tak na cvičení. A hodně problémy byly i s chemií, no. Tam ještě s tím teďka někteří bojujou, ale opravdu jako ty přednášky a cvičení docela stačily na to udělání. Biochemie. Střední zemědělská škola v Poděbradech, ale veterina. Zdrávku jsem asistent zubního technika. Střední zemědělská škola v Poděbradech. Veterina v Hradci. Byl to 8letý gympl. A jako skvěle mě to připravilo na to, že prostě musím sednout na tučení a naučit se. No. Tak se zhroutím. Tak se naučím líp. Nic se nestane, jede se dál. No, tak se to znova všechno vypíšu a naučím se na to znova a jdu tam znova. Tak většinou co jdeme zapít, aby nám to nebylo líto a zkusíme jít znova, no. Tak se nic nestane, půjdu znova. Tak to budeš opakovat jako já. Tak se svět nezboří. Pracuji při studiu, pracuji dokonce na České zemědělské univerzitě. Nějaká brigáda určitě, jo. Pracuju. Stíhám to, ze začátku to bylo těžší, než jsem si uvykla na režim, ale teď je to úplně v pohodě. Protože mi nabídla vlastně spojení studia jak zvířat, tak lidí a propojení. Protože mám blízko k jídlu, k zvířatům i přírodě a chtěla jsem to blíže poznat. To byl vlastně tak trošku omyl, ale moc hezký omyl.
Mám to poměrně blízko a mám ráda krávy. Takže. Líbil se mi hlavně program jakoby toho oboru, protože je to skutečně zaměřený na skot, na hospodářské zvířata všeobecně a to je přesně to, co jsem chtěla. Není to zase tak hrozný. Číslo nevím. Na začátku nás bylo přijatých nějakých 78 lidí a teďko na konci nás odstátnicovalo nějakých 25. No, není to úplně moc. Myslím, že jako na začátku jsme totiž měli obor bez přijímaček a teďka, jestli je nás na oboru nějakých 30, 20, tak nějak. Takže moc nás není. Pokud si to dobře pamatuju, tak to není úplně moc, ale myslím si, že je to spíš tím, že spousta lidí úplně neví, do čeho jde a nekončí kvůli škole jako takové, ale spíš kvůli tomu, že je jim příjemnější vydělávat peníze už v tomhle věku. Doufám, že všichni. Já to miluji v Menze, jako já jsem úplně tým Menza. V kampusu veří určitě dobře, já jsem teda naprosto spokojená. Tím, že třeba mám intoleranci na lepek, tak se tady najdou i místa, kde si člověk může dát bezlepkové jídlo, ale i jídlo s lepkem je skvělý. Všude se člověk nají a jak v Menze, tak i třeba Ačko má bufet dobré jídlo, takže určitě tam se člověk nají fakt dobře. Nejvíc se mi baví chemie. Obecně všechny tři, kolik jsme jich měli. No, hodně mě baví takový ty praktický předměty, co člověk může rovnou aplikovat jakoby i u sebe doma na zahrádce. Jo, prostě třeba měli jsme výživu rostlin, bylo to složitý, ale prostě je to fakt praktický, že to můžu využít úplně. Příroda pro mě znamená klid a pohodu, pohodlí. Proto studuju agro. To nedává smysl. Příroda pro mě znamená důležitou součást života, na kterou lidi zapomínají a proto studuju agro. Příroda pro mě znamená svobodu, proto studuju agro. Asi domov. Prostě je to opravdu prostředí, v kterém člověk chce být. Učit. Jak se správně, no asi jak správně komunikovat v podstatě, protože, ale to asi patří ke každé výšce, se spolužákama, s učitelem a prostě vyjednat si věci, které člověk potřebuje. Flákat. V kravíně. V přírodě. Upřímně, asi je to v hospodě, no. Prostě chodili jsme skoro každý den na farmu na Géčko. Jo. Poprvé a naposledy v životě tady ve stájích. Umím. Jsem od koní, takže je to pro mě denní chleba. Kydat hnůj umím. Samozřejmě. Ano. A kdy jsi kydala naposledy? Co dneska středa? Včera.